Čau, dámy a pánové, já vás vítám u své pozvánky na stream. A dnes vás zvu na můj jeden z prvních veřejných streamů, který navymažu z YouTubeka. Budeme hrát Minecraft. A budu to hrát asi s Adamem K04 ze studia SSGF. A stream proběhne v 11 hodin v úterý 29. prosince 2015. To znamená dnes přibližně za hodinu. Takže určitě přičte, sdílněte to kamarádům, budeme hrát servery s Adamem. Určitě. Takže ať se vám to líbí nebo ne, přijďte, jestli chcete, budu rád za každýho diváka, který se tam přijde mrknout. Takže já se s váma loučím. Určitě přijďte, opakuju to znovu jak blbec, ale to je jedno. Přijďte, koukněte se, dejte nějaký like, sdílejte to na Facebooku, na Twitteru, na čem chcete, co máte. Ať se lidi přijdou kouknout, protože by jsem chtěla, aby to bylo takový jakože víc veřejný než ty minulý streamy, jako z Českostá tak. Takže čus, bus, autobus, trolejbus.